lidi, já jsem Tomáš a nevím, kde je Miša, kámo, Miša se někde asi zdržel, ty vogo, nevím, má trénink asi. Já vás vítám u dalšího videa, nevím, co tohle bude za video, ty vogo, a Jo, aha, zdravím vás, teda u tohohle videa, ukážu vám můj domesek, jo, tady můžete vidět krásnou moji schránku. Pak, neříš, proč tady jsou vojny, jo, můžeme jít dál. Pak tady máme nádherný schody a tady začíná to hlavní, jo. Tady máme ideální diamantový velký beacon. Točíš to? Jo, to bylo točím. Pak tady máme ideální nádhernou ločku, neřešte, že tady je ta díra, ale prostě je to pěkný, ne že ne. Tady mám můj postel. Tady můžeme jít, pojď tak. Tady můžeme vidět nádherné čestky. A tady shelter boxy. Máme tady všude kobereček, protože to je nádherný. Tady můžeme vidět shelter boxy a enchantovací místnost, která je nejlepší. Tady nějaký věci na pouštny. A tady shelter s tím. Tady když půjdeme takhle dolů, tak tady máme menší vypíkárnu. Taky s koberečkama samozřejmě, protože modrá je nejlepší. Tady máme pak hlavu mě a Tomajsa, že jo? Pak tady, když půjdeme sem, tak tady vidíme nádherné axolotly. Je to fakt boží. Tady můžeme jít dál. Pojďte. Můžeme, počkat. Tady můžete vidět další místnost. A tady mám zvířátka, který jsou určitě super a nejsou zkrátky. Pak můžem... Pak můžeme jít senka do tajné místnosti, která je velice nebezpečná. Když tam jsou, tak podnešně sám, pak? Jo. Kámo, já jsem... Ano, můžeme jít do téhle místnosti. Tady dáme takhle tajný tlačítko. Tady takhle běžíme, jo. Běžíme. Pak běžíme. A prostě jo, nic tu není, ale pak běžíme a... A padáme do hojdu. Je teda jako, že by tam pastička teda, jako malá, jo. To máš se, kolik to má minut? Dva, nevím. Ty se podívej. Dva, čtyři minuty, takže musím jít na to jenout. Takže, jo, budeme soukat, tak tady máme nádherný zvířátka. Řeknu vám jména. Tady to je Pepík, František a... Ondříšek, tady máme druhýho Pepu, tady máme, koho to máme vlastně? Počkat. Kdo to je? Já nevím, bude. Jo, to je Adam, pak tohle máme Štěpána, a tohle pak máme, koho? To je Arnošta. Arnošta, ano, trospěho pejska. Tady máme Pepu 1, Pepu 2, Pepu 3, Pepu 4 a paní učitelku. Pak tu máme... Já nevím, třeba Bohouš. Tady máme Bohouše. Druhýho bobouše pak máme a Dodouše, pak tady máme Třeba já nevím. Tady máme. Třeba Tomáš. Tady máme Tomáše, tam máme Matyáše. A třeba Tomáše, Matyáše a Tobiáše. Jo, to jsou teda můj zvířata. Kolik to mám minut?
minut, ty vole. Tak ještě musíme nazvat. Jsem toho teda, nevím jak dlouho, to je jedno. Tato lodička je jako dobrá, jo, můžu jít na Maledivy, jo? To je super, ne? Je to super? Kamo... Má to 7 minut a 40 sekund. Je to super, tato loď? Jasně, že je super. Ano, ideální ten beacon teda máme tady stříčku, haystick a takový další blbosti. Jo. Ten oběžek je super. Ty vago, ou, R.I.P. Pojďte, Patko, do toho, do chatu F. Dobrý, můžem. Co ti umíral zase nějaký křeček? Jdem na to? Tak, Patko, můžem? No. Takže 3, 2, Patko, odpočítej to. 3, 2, na akce, jo? Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud jo, můžete tady hodit like a odběr, případně ještě i sdílečko a... U dalšího asi videa zase čau. To je závěr. Ne, ty vole. Kamo, víš jo? Ty vole. Já nechci umřít. Kdyby to bylo natočený, to by bylo super. Pojď, zabij mě. Já nechci ale to být duch, že jo? Můžeš?